Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Dneska jsem původně měla v plánu na pátek natáčet Astride, ale natočím to teda asi až na sobotu, protože CC Creation, já jsem si toho koně dala takhle jako do té vody, aby jakože to vypadalo hezky a on tam šnorchluje. No, ne. Dobře, pojďme si toho nevšímat, pojďme se tvářit, že to je na video hezký. CC Creation dneska vydalo videjko s novýma koníkama a já jsem si řekla, že zkusím natočit reakci na toto plemeno, takže vy, co nemáte rádi spoilery a nechcete nějak jako si kazit takhle to překvapení, tak doporučuji videjko vypnout a vás zvědavce, co... Máte spoilery rádi? Tak vás už nebudu zdržovat a jdeme rovnou na to. Tak videjko je klasicky od CC Creation, jak už jsem říkala, je to můj nejoblíbenější spoilerský kanál a dneska se zaměříme teda na koníka, kterému budeme říkat francouzák, francouzský jezdecký kůň, protože Sel François, nebo já nevím, jak se to vyslovuje, nebo Francis, mi prostě se vyslovuje fakt jako příšerně, takže pojďme nazývat francouzáky. Tak, koník takhle hnedka na první pohled vypadá jako Holanďan nebo Belgik. Ale jako je hezký, jo? To jako musím říct, že je hezký. Já mám tady ty plemena ráda. OK. Tak, máme tady chody. Zatím jako v pohodě za mě, nemám jakoby asi co bych vytkla. To je strašně pěkný chod. OK, couvačka. Tohle z toho, když jsem viděla poprvý, tak jsem si říkala, Ježíši Kriste, co to má sakra bejt, jo? Já jsem si vůbec, když jsem to viděla poprvé, k tomu nedomyslela ty skoky. A já na to koukám, říkám, Ježíš, co to je za postižence? A pak jsme se o tom bavili s Mandlí a s Lenci. A Lenci právě to nazvala inoutama. Ona to napsala dohromady, ono to mají být ty skoky v řadě, ty in-outy. A napsala to jako dohromady, že inouty. A já to koukám a říkám, že jaký inouty, co má být jako, co jsou to inouti? Ono to na mě působil ten název, jako, já nevím, jak nějaký název pro Indiány, nějaký Apache a inouti. A potom vlastně jako poslala to videjko, napsala, že to je jakože in, pomlčka, out. A pak jako, když už jsem tam viděla ty skoky, tak už mi to jako jo, aha, jasně, no však jo, víš co, jo, dalo mi to jako trošku smysl. ale teď je otázka, zda, já jsem viděla už i videjko takhle ze Star Stable s těma skokama, takhle, ale s těma překážkama. Teď je otázka, zda to bude takhle fungovat i v praxi, jakože pod náma, pod klasickýma jezdcema, jestli se to nějakým jako způsobem záhadně nepodařilo jenom vývojářům na videjko. A jestli to za nějakou další aktualizaci zase nerozbijou, jo? Takže teď je otázka, zda to bude opravdu tak hezky fungovat, jako to vypadalo na videjku. Ale jinak, jako když si k tomu přimyslíte ty překážky, tak jo, tak to nevypadá tak retardovaně, jako to vypadá z těch překážek pro nekoňáka, který si to tam nedomyslel. Tak, podíváme se na skoky. U těch skoků já budu asi vždycky vytýkat to, že ten kůň doskakuje těma předníma ve vzduchu. Tohle to mě prostě strašně vytáčí u všech koní, ale jo, to je u všech, to není jako, že by byl jenom tenhle, to prostě Star Stable nedokáže nějakým jako způsobem dobře načasovat a myslím si, že když už mají za sebou tolikátýho koně,
že by to nemuselo být jako problém se to naučit. Přece já nevím, jo, já hru nikdy nevytvářela, ale takhle vlastně... Já jsem kecela, zapomněla jsem se dívat na tady ten stop. Pokud je to, abych to dořekla, pokud je to vlastně takhle jako společnost, která si z toho bere tak jako nemalý peníze z té hry, tak si myslím, že jako by bylo na místě, kdyby se to nějak jako naučili to načasovat, protože přece jenom na těch fotkách to vypadá strašně pitomně. Pojďme na ten stop, který jsem předtím zakecela, vůbec jsem ho nevnímala. OK, tohle to už má hodně koní a tady, asi jsem tím už přejedená. Jsou koně, u kterých to je jako líp propracovaný. Já se podívám ještě jednou na to vzepnutí. Asi OK, asi to není jako, že úplně jako nejhorší. A není to zase ani úplně jako nejlepší. Ten speciální move se mi jako docela líbí. Horší je to, myslím, že pokud se nepletu s jezdcem, co jsem tak jako viděla. Nebo jestli to byly ty, ne, to byly ty skoky. Mám pocit. Tak. Teďkon teda s jezdcem. Je krásný, je nádherný, tyjo, já se na ně těším. Fakt se na ně těším. Tak, pojďme se pojít na zbarvení. To na to se ráda dívám, na to se vždycky ráda dívám. Já to většinou tak jako přeskáču, ale vám to tady nechám celý a jsem zvědavá teda, jestli si vyberu už favorita, nebo jestli jich tam bude víc a já zase budu mít problém si nějakýho koupit. Tady máme teda hřívy. Ta fjordí hříva nevypadá vůbec špatně. Ta byla pěkná, ta dlouhá. Tento se mi asi líbí víc než ten předchozí, ale je to takovej pro mě obyčejný koník, takže já doufám, že tam budou ještě nějaký jako další hezčí zbarvení. Já jsem se dívala jenom na vlastně to videjko s těma skokama, víc jsem nějak jako neviděla. A to, ten speciál, to vzepnutí takový s tím hopsáním nebo s těma překrokama. Tady toho jsme viděli na začátku. Ten není ošklivej. A možná by jsem si ho i koupila, protože vypadá fakt hezky. Ale uvidíme, co tam ještě bude. A ta hříva se mi fakt strašně líbí. Buď ta fjordí, anebo ta... Tadyhle ta druhá, co bude teďko za bobíkama. Ne, ještě tady ta. Ta se mi strašně líbí. Bobíky, ta fjordí a ta dlouhá, ty se mi líbí asi nejvíc. Tu máme kravičku. Kravičku, možná kdyby měl jinou barvu, tý hnědý, třeba nějakou tmavší hnědou, nebo takovou tu dočerna, takovou tu fakt jako hodně tmavou, tak by se mi líbil asi víc. Uvidíme, co dalšího nám nabídnou. Jo, černý koník, OK, tak já jsem vždycky, jako co jsem byla malá, tak jsem milovala vraníky, ale ty vraníky já si spíš koupím u koní, kteří nemají jakoby moc na výběr, jo, máte frýsáčky, že jo, tak jako frýsáčka neseženete v jiný barvě, jakože čistokradního frýsáčka. A koníky, kteří mají jako větší výběr... O, můj bože. No, tak... Tak toto. Tento je úplně jako zatím za mě nejlepší, nejhezčí úplně. O, můj bože, tento je fakt jako top. Tenhle, pokud tam nebude ještě nějaký jako lepší, tak asi pojede pravděpodobně domů. Ten má hodně velký šance. O, ty copánky, jak tam... No, tak tady tomu bych asi i ty copíky. OK. Ne, nechci aplikaci. Já nechci koně z aplikace. Ale tak ten je fakt boží. Ty jo. No, tak to bude asi... to bude asi první kůň, kterýho já si z aplikace jako takhle budu... kterýho nutně musím mít, jo? Ne, že jakože... Tady ten je fakt jakože asi nutně. Že se fakt jako asi překonám, nebo já se asi ráno nepřekonám, já to dám spíš asi jako vytrénovat v té aplikaci Danielce. Tak, závody.
Bych to chtěla vidět jako z... Ježišimara, ten je krásnej. Ach, jak zatáčí, bože. Bych to chtěla vidět i z boku. Trošku, jako víc z boku. Trošku jako natočit tu kameru. Prosím. Ne? Tak ne. Budeme si muset vystačit, ale jako fakt je krásnej. Já jsem strašně ráda, že kam se ty koně posunuly za tu dobu. Protože, jo, velikost, OK. On je menší než ten Warmblood, OK. Ne, je větší, akorát to tak nevypadalo, když měl ten Warmblood hlavu nahoru, OK. Jo, takže budou zase v Manoru koupy. Budou stát teda 900 starcoinů, OK. No, jako jsou fakt krásný, já jsem strašně ráda, že začali dělat ty koně takhle. OK, takže to je všechno. Schválně mi napište do komentáře, jak se vám tento druh videa líbil. Byla to úplně první reakce. Chtěla jsem si to vyzkoušet primárně, jo? Jestli s tím budu pokračovat nebo nebudu pokračovat, to je otázka. Spíš na vás. Protože záleží hlavně na vás, jak vás to bude bavit. Mě osobně to třeba baví, já úplně jako nejsem si jistá, jak jsem byla výřečná, já jsem byla chvílema okouzlená tím koněm, takže jsem nevnímala sama sebe. Takže možná časem, pokud teda samozřejmě budete mít zájem, pokud se vám ta reakce třeba líbila a budete chtít ty reakce takhle na ty nová plemena, tak... Možná časem, když v tom budu trošičku víc zběhla, tak budu třeba výřečnější a tak. Ale je to fakt čistě na vás, jo? Napište mi do komentáře, jak se vám líbí tenhle ten druh videa a zda byste chtěli pokračovat takhle v reakcích na ty koníky. No a videjko asi zařadím mezi sérii, co nás čeká, protože je to takový spoiler a je to vlastně to, co nás čeká, že jo. Takže by tam potom, pokud byste měli zájem o takovýhle videjka, tak by tam tyhle ty reakce potom padaly častěji. Pokud se vám videjko líbilo, tak samozřejmě nezapomeňte dát vědět lajkem a komentářem. Určitě mi napište do komentáře, který z těch koníků, nebo to zbarvení, teda myslím, které z těch zbarvení se vám líbilo nejvíc. Za mě rozhodně ty poslední dva, u kterých jsem byla prostě úplně hotová, ten z té aplikace a ten před ním, ty jsou fakt úplně nádherný. A ještě ten běloušek s těma puntičkama, ten byl ten dalmatinek, ten byl úplně taky krásný. No, já už se tady nebudu vykecávat, nebudu se tu dál rozplývat, děkuji za zhlédnutí ještě jednou. Pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má videjka, tak samozřejmě budu ráda, když mě podpoříte odběrem, ať už konečně dáme těch 7000. No a já se s váma dneska loučím. Mějte se krásně. Ahoj.